Já vás velice vítám ve své skromné pracovně. Jak můžete vidět, tak za mnou mám otevřený počítač a tam je otevřený Zoner Photo Studio X. A to znamená, co? Že mám pro vás připravenou nějakou editaci. A dneska jsem se rozhodl, že vám ukážu, jak skládám panoráma. Tak pojďte se mnou. Připnuli jsme se do programu Zoner Photo Studio X. Vidíte, že tady mám nachystaných 6 fotografií, které jsem vyfotil na výšku a které chci poskládat do panoráma. I vám doporučuji fotit veškeré fotky do panoráma na výšku, potom se to lepší skládá a lepší se to ořezává. Já než začnu skládat tyhle fotografie do panoráma, tak si rozdělím workflow na 3 části. První udělám jednoduché úpravy, úplně ty prvotní v modulu vyvolat. Potom poskládám tyto fotografie do panoráma. A třetí workflow je upravovat fotky v modulu opět vyvolat a editor. Takže nyní první označíme jednu fotku a přepneme se do modulu vyvolat. První se podíváme do profilu fotoaparátu a objektivu a zkontrolujeme, jestli je správně nastavený profil objektivu, což správně nastavený je. Tohle uděláme hned v téhle části, protože v dalších částech, jak uvidíme, tak to není možné nastavit. Dáme zavřít. Potom v téhle části ještě vyvážíme bílou, i když vyvážení bílé můžeme udělat i později, ale já už to dělám tady. Vybereme si kapátko, tady klikneme na sníh, protože ten by měl být určitě bílý a máme vyváženou bílou. Třetí část, kterou tady v té prvotní editaci dělám, tak je ještě do ostření té fotografie. Dávám na hodnotu 90, je to prvotní do ostření. Teďkom se můžeme přepnout zpátky do modulu správce. Tady si skopírujeme veškeré úpravy, které jsme udělali v modulu vyvolat. Označíme si všechny zbylé fotografie a vložíme úpravy do těchto fotografií. Bude to trvat trošku delší dobu, protože záleží na tom, jaký máte rychlý počítač. Jakmile se nám to skopírovalo do všech těch fotografií, tak označíme úplně všechny fotky a půjdeme tady do toho menu, do vytvořit a sjedeme tady do toho této volby panoráma. Smáčkneme a vidíte, že nám to, že jsme se dostali do takového průzkumníku a tady si můžeme označit nebo odznačit fotky, které chceme do toho panoráma spojit. Vybereme všechny fotky, dáme další a tady vidíme, že se nám ty fotky krásně poskládají vedle sebe. Tato část má za úkol, abychom se podívali, zdali jsou ty fotky správně poskládané. Když se podíváme, tak vizuálně ano, i podle souboru, podle těch čísel, tak můžeme říct, že ty fotky jsou správně poskládané do panoráma. Přepneme na další a tahle část, zde si volíme ohniskovou vzdálenost. Je to většinou automaticky dané na auto, já tomu moc nevěřím, takže většinou dávám určit manuálně, protože mám Nikon D7200, takže je to fotoaparát s crop faktorem 1,5 a tady můžeme vybrat, jaký crop faktor na svém fotoaparátu máme. Tak a dáme OK. Vidíte, že se nám to automaticky změnilo na 60 mm. Dáme spojit. A vidíme, že se nám ty jednotlivé snímky spojily do jednoho velkého obrazu. Tady jde vidět, že jsem ty jednotlivé snímky fotil z ruky, že jsem nepoužil stativ. Takže tady jsou takové bílé fleky. To vůbec nevadí. Důležité je, že je to spojené správně, že tady nejsou žádné, dalo by se říct, artefakty, které by naznačovaly, že ta fotka je špatně složená. Dáme další. A tahle část, tuhle většinou vynechávám, tu používám jenom, když bych dělal panoráma na výšku, tak bych srovnal tu fotku jak horizontálně, tak i vertikálně. Tak dáme další. Tahle část nám ukazuje, jak chceme oříznout tu fotografii. Můžeme to udělat nyní, nebo si to můžeme nechat na později. Já si to většinou dělám až v té poslední fázi.
Já bych ani tady tuhle fotku moc neořezával, mně se líbí tak, jak je, protože líbí se mi, jak tady to popředí, tamhle s kam jsem to fotil, tak i vlastně to pozadí celé té fotografie. Takže dáme další. A teď nám probíhá vlastně vytvoření toho panorámatu v plné velikosti. Jak můžete vidět, tak to panorama je velké, má hodně pixelů, takže to hodně ovlivňuje tu délku toho spojení toho panorama do sebe. Takže si chvilku počkám. V této fázi se mě to ptá, v kterém modulu to chci dál uložit, jestli v modulu editor nebo v modulu vyvolat, anebo tu panorama chci jenom uložit. Já v téhle fázi vždycky volím modul vyvolat. Tady se mě to zeptá, jak to chci uložit, ten soubor TIFF. Já tady dám, nazvu jej Zlín panorama a uložím TIFF. Mohl bych použít i jiné soubory, ale já tady používám soubor TIFF, protože tam je nejvíce dat, které vlastně ty jednotlivé snímky mají a se kterými já potom můžu pracovat dál v editoru vyvolat. Teď jsme se dostali do editoru vyvolat a teď si ukážeme, proč ještě před složením toho panoráma jsme byli v tomhle editoru. Když se podíváme tady na profil fotoaparátu a objektivu, tak tady už nemáme souboru TIFF možnost automaticky nastavit vlastně ten profil objektivu. Takže proto je důležité jít ještě předtím, než to složíme, tak jít do modulu vyvolat, abychom si hlavně nastavili profil tady objektivu. Zavřeme a nyní můžeme pokračovat dále, jako kdybychom pracovali s jednou fotografií. Vyvážení bíla jsme si nastavili již předtím a nyní budeme pracovat expozicí. Já tady rychle nastavím k expozici tak, abych nezdržoval. Vidíte, že ten histogram byl položený spíše uprostřed. To bylo tím, že bylo zamlženo, takže ta mlha způsobuje to, že ten histogram je spíše uprostřed, než aby byl roztažený po celé jeho délce. Já to nebudu zase moc roztahovat, abych tam neodstranil zbytečně moc té mlhy. Budu opatrný a budu se snažit, abych tam zachoval hlavně ty detaily. Přidáme zřetelnost a tady odstranění oparu dáme do minusových hodnot, abychom tady dostali zpátky tu mlhu, kterou jsme odstranili tím, že jsme dostávali více kontrastu do té fotografie. Opět zvýšíme živost, nebudu se zabývat citostí, protože ta podle mého názoru ničí ty barvy, takže já pracuji spíše s živostí. Tady, co se týče barev, tak se budu snažit tady v těch barácích tu oranžovou trošku víc dostat do červena, aby to bylo zajímavější. Protože kontrast, podle mého názoru, kontrast červená a bílá je velice zajímavý. Takže tady to trošku zčervenáme. Hlavně tady v té světlosti ještě tu barvu stmavíme. Tak. Trošku šumu odstraníme, dáme tady hodnoty zaužívané 15% a ostrost tady už nebudu dávat 90%, ale dám tady 50% maximálně. Tak podíváme se, jak to vypadalo předtím a jak to vypadá po úpravě. Můžu být s tou úpravou spokojený a nyní buď už si můžu tu fotku uložit, a nebo se ještě můžu znovu přepnout do editoru a udělat tam další úpravy. V modulu editor už to nechám na kreativní ostatních, jaký mají nastavený workflow. Tohle video bylo zaměřené hodně na panorama, které abychom si ukázali, jak postupovat před složením a jak postupovat při složení. Teď post procesu jsme se ještě dostali do vyvolat, aby jsme tu fotku doeditovali a nyní už jsou takové ty kreativní úpravy v modulu editor, kde já tedy ještě možná můžu udělat to, že si tu fotku doostřím, takže si zduplikuju tu vrstvu, zvolím si tady horní propust
dám použít, v režimu vrstvy dám nějaké světlo a snížím to na 50%. Ještě na vás, jestli chcete dál dělat nějaké úpravy, jako třeba tam dostat více světla nebo stínu, jestli tam dostat více barvy, to už nechám na ostatních. Když jsme s úpravami spokojeni, tak dáme uložit. Já většinou ty fotografie ukládám ve třech fázích. První uložím ve formátu ZPS, to proto, abych, když bych třeba tam v budoucnu chtěl něco změnit v té úpravě, tak abych si mohl otevřít vlastně všechny ty vrstvy, které tady ten soubor ZPS v sobě ponechá. A potom můžu vlastně upravovat, dodávat další vrstvy, můžu tam pracovat s nějakými zásuvnými moduly a podobně. Ten soubor bude hodně velký, proto si to bude ukládat taky dlouho, ale je to dobré mít vlastně tady tento soubor ponechaný, abychom s tím mohli dále nedestruktivně pracovat. Potom uložím fotku do JPEGu v plném rozlišení. Tak zvolíme JPEG. Doplním tam BIC, protože je v plném rozlišení, tak tam dávám své heslo BIC. Otevře se mi tady vlastně okénko skonvertovat soubor. Ptá se mě to, v jaké kvalitě ten JPEG chci uložit. Já vždycky dávám co nejvyšší, aby to bylo co největší v kvalitě. Barevnou hloubku ponechávám na 24 bitů a dávám použít. Tady můžete vidět, jak ten soubor ZPS je obrovský, 1,06 GB. A já z toho udělám JPEGový soubor 57,5 MB. Dáme použít. Tak a když máme uložený tady JPEG v plném rozlišení, tak si ještě uložíme JPEG soubor pro použití do sociálních sítí. Tady dáme první úpravy, změnit rozměry dokumentu. Tady nastavíme pro Facebook 2048 na té delší straně té fotografie a dáme použít. Ta fotografie se zmenšila na požadovanou velikost toho pixelu, který jsem dal. Dáme uložit, změníme na small, uložit a tady vidíme, že z JPEGu 57,5 se nám to zmenšilo na 1,99 MB. Ponecháme zase v plné velikosti nebo v plné kvalitě ten soubor, opět 24 bitů barevnou hloubku dáme použít. A takhle máme uložený soubor pro použití jak do tiskovin, tak pro použití na Facebook nebo Instagram. Tak a to je základní workflow, které používám při skládání panoráma v Zoner Photo Studio X. Doufám, že to pro vás bylo inspirativní. Pokud jsem na něco zapomněl nebo byste tam chtěli něco doplnit, tak mi to napište do komentářů a příště, až se budu zaměřovat zase na nějaké panoráma, tak bych to tam doplnil. Také bych vám chtěl ukázat, jak se skládá panoráma na výšku, což je další zajímavá technika. A doufám, že jak s bratrem půjdeme někam ven, takže najdeme nějaké místo, které bude ideální na to, abych vyfotil to panoráma na výšku. A potom bychom si v počítači ukázali, jak to poskládat a co s tím dá dělat. Ale pro dnešek už se s vámi budu loučit. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mi nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud jste tak ještě neučinili, zmáčkněte odběr. A pro dnešek už to bude všechno. Tak si mějte moc pěkně. Ahoj.